Tento pořad vám přináší Profi.cz, zapůjčení luxusních limuzín pro párty, svatby i obchodní schůzky. www.profi.cz.cz. Angelika, Mona Lisa, taky Kleopatra, zkrátka dneska královnou je ona, holt jí vzdává Public Limuzína. Moniko, ahoj. Ahoj. Dnešním hostem je Monika Absolonová, to znamená zpěvačka, muzikálová herečka, ještě něco tam dáme. A nevím. Univerzální voják. Univerzální voják. Biznisu. No, že možná jo, že jako, že někdy ten život je boj, takže jako voják asi jo, nebo vojanda. Já jsem zpívala od malinka, mě to strašně bavilo. A chodila jsem i do různých jakože na balet. Je to teda zvláštní, protože já jsem poněkud potom vyrostla a byla jsem větší než ty mý kantoři. A ten balet je neuvěřitelná dřina. A musím říct, že já jsem tam neprokázala takovou jako odvahu. Já jsem tančila hezky, dokud mi stačil talent. A jak mi přišla ta dřina, tak už jsem tak jako dávala. Pak už se v téhle velikosti nevyrábí ani piškoty, ne? Potvoro. No, vyrábějí. Protože jsem se je kupuju teď asi, když zkoušíme. Ale prostě jsem to vzdala. A doteďka o tanečníky velmi obdivuju a musím říct, že mám pocit, že zvlášť v Čechách je to nejmíň doceněná prostě součást divadla, protože tanečníci dřou jako blázen za mrzký peníz a je to, a navíc jim ta práce hodně brzo končí. Takže já jsem chtěla být zpěvačka, jsem. Chtěla jsem si hrát na někoho jiného, což jsem vůbec netušila, že se mi vyplní, protože já jsem opravdu chtěla zpívat na koncertech, v životě ne na divadelních prknech, protože v roce 93, kdy já jsem začínala zpívat, tak tady v podstatě ten muzikál vůbec neměl žádnou tradici a všechno to začínalo. Takže já jsem vůbec netušila, že to takhle dopadne a dopadlo a já jsem strašně ráda. A teď se nejlíp cítím na tom divadle, ale nicméně hodně bych chtěla do budoucna se zase trošičku vrátit k tomu, že jsem začínala jako popová zpěvačka, ne jako muzikálová, protože jsem samu sebe popřela na úkor divadla, a ono to je dobře, protože to divadlo mi strašně moc dalo a moc věcí jsem se tam naučila a někam mě to poposunulo a navíc jsem se dostala nějak do povědomí lidí, že to, jako všechno to zafungovalo tak, jak má, ale v životě mě to nenapadlo. A jsem hrála ve filmu. Ty muzikály, já to všechno vím, ale. No jasně, Kameňák, 2, 3. No, Princezna Zemlina. 2. 2. Je to tak? A pak jsem ještě něčem účinkovala. A to říkáš úplně jako víš, oči rozářený, jakože to bylo jako fakt dobrý. No to bylo úplně super, to bylo hrozně milý. Takže od toho muzikálu si přišla vlastně teda k filmu. No, ale to bylo tak jako pak zase zpátky do divadla. No. A teď vlastně teda ještě natáčení svýho CDčka, nebo chystáš svoje CDčko. Takhle to mám chápat. No, takhle to chápe. Já jsem teď vedla 5 desek a já jsem asi jediná zpěvačka v České republice, která je jako relativně známá a nemá ani jeden hit. Tak ale aby to nebylo, tak jsem se snažila. Já jsem se fakt snažila. A nějak to jako vždycky nevyšlo. Musím říct, že teď už si troufám tvrdit, že z objektivních příčin, jo? Jakože když máš ten odstup, prostě vždycky se něco pokazilo samo. No. A mohlo to být i tak, že třeba se někomu nelíbily ty písničky fajn, ale většinou to bylo tak, že v době, kdy vyšla Superstar, to znamená největší bomba, vyšla zároveň moje deska, takže šla do pozadí. V době, kdy... Já už jsem se lehkám předtím, řekneš teďka, jak jsi říkala, šla do pozadí, tak... Do pozadí. Jo. A potom v roce 99, kdy vyšla moje deska u Sony a byla jako, myslím, že hodně fajn a tak dále. Dokonce to hráli i rádia, tak zase ta deska vůbec nebyla na pultech, protože distribuční společnost, která pro všechny gramofonové firmy prostě rozvážela CDčka, taky dlužila strašný peníze a oni dali stopku. No a máš nějaký teda nedoceněný song, o kterém víš, že je fakt Ježiši dobrý prostě? A všechny. Já všechny. Pojďme nějaký dát teďka. Ježiši. Víš ten jako nejpopulárnější? Pro tebe jako nejpopulárnější. Víš jako takový ten osobitý, srdeční. To se nedá říct z těch 5 desek těch písniček, které byly hrozně... Navíc jsou všechny dobrý, že jo, teda? No, no. Jasně, samozřejmě. No. A myslím, že se mi povedlo Vyznání od Mareky Gombitové. Ale to nebylo teda úplně moje. Potom se mi povedlo přetextovat Oba mají sel do češtiny. Já jsem si napsala text. Je to první text v životě, který má hlavu a patu. A navíc je z mýho života. Takže to si dáme. Tuhle písničku. Ne, tak jako přemýšlím. No mě by se líbila, když je taková osobitá právě. První, kterou si napsala. No a pak mám písničku,
kterou mi napsal Michal David a otextoval Šimon Mudra, což byl můj spolužák ze základky. To je se jako sranda. A někde v těch 18 mi napsal tuhle píseň, 17. A já ji potom v roce 2004, to byla ta poslední deska, jako oprášila a dala novou aranž. A vlastně je docela legrace slyšet tu původní nahrávku a pak tu nahrávku po těch x letech, tak to bych si dala. Dobře, pojďme dát teda tenhle song. Dál jen při mě stůj, jako anděl bílých snů, při mě stůj, chci jen s tebou být, při mě stůj, ať mám sílu vstát a jít, jen jedno přání mám, dál jen při mě stůj. Já tleskám. Abych netleskala, já si myslím, tam byla jednou falešně, ale to se může stát i ráno. Myslíš, že já jsem to poznal? Já myslím, že ty ne, ale já jo. A tím je to vyřešený. Moniko, my jsme teďka v části, která se jmenuje Práskni se. Ano. A tady je to takový jako bulvární většinou hodně. Ty jsi přece jenom jedna z těch, která si bohužel taky dost užila teďka bulváru. No to, ono to tak tomu nějak patří. Sice je pravda, že když jsem začínala v roce 93, tak jako bulvár v téhle podobě, která je teď, tak ty jsi asi ještě nebyl na světě. Ne, já jsem 83, no. No, to jsi úplně miminko, 10 letý. Tak to si nemůžeš pamatovat, ale já ti to teda povím. A mám všem taky. Ano, mami, tak 90, to vidět. Odvolej to. To máš za to dítě 10 letý, že jo? Já jsem vnímal bulvár o tátovi, že v podstatě máte jakoby spor rodinej. Já myslím, že to není spor, že to je jeho boj. Jeho boj, jo? Jako se prostě stalo, že se rodiče, už jsem velká, takže se rozvádějí po strašně letech. A podle mě se zcela objektivních příčin ta maminka řekla, že ne, protože ten táta se nikdy moc nechoval dobře a měl spoustu jiných tet a tak dále. Prostě těch jako důvodů, proč ta máma to nedala, jako už odmítla snášet, myslím si, že bylo jako dost. Navíc já i brácha už jsme dospělí lidi. Takže nikomu to v podstatě neublížilo a ten táta se rozhodl, že když ona odejde, takže nás zničí všechny. Já jsem právě jako čet to články typu, jako, že tě chce úplně zničit, nafotit někde opilou a tak podobně. No, ale udělat cokoliv, no, protože ono to má návaznost, že jo. On prostě, oni spolu žili 35 let a i spolu jako podnikali, takže ta maminka veškerý peníze, který kdy vydělala, má dohromady s tím tátou. A on se rozhodl, že si veme igelitku a půjde pod most. A nebo že by bylo úplně nejlepší, kdyby někdo zastřelil, nebo třeba mě, nebo třeba bráchu. A to myslím smrtelně vážně, to jako není žádný gesto, ani legrace pro zpěvačky. To jsou prostě, to je realita. No a protože brácha chodí na vejšku a máma spolupracovala s tátou, takže musela ze všech aktivit, které měly společný odejít, protože on na ní napsal všechny možné dluhy a takové věci. Takže no a jediný, kdo tak jako je funkční a kdo se jim snažil pomoct, jsem já. Takže proto mě jako ublížit, protože když se mě ublíží, tak třeba nebudu mít práci a tím pádem ta rodina nebude mít z čeho fungovat. Je to takový jako ošklivý. Ty jsi v ten moment taková černá ovce rodiny teda u vás, jo? Pro taťku, ty myslím. Já si myslím, že jsme pro něj úplně všichni tři, jako já, máma, brácha, babička, nebo v podstatě kdokoliv, kdo se s náma jako baví. A tak, no je to úplně úchylný, v podstatě to zní jak z nějakého filmu, ale pro mě to nějakou dobu byla jako opravdu hodně hustá realita. A musím říct, že byly období, že jsem si říkala, že to jako nezvládnu. Víš, že to je takový jako tlak a od vlastního táty a v podstatě tím, že ten táta má jako docela dobrý finanční možnosti, tak těch jako naschválů z jeho strany bylo fakt hodně a teď to nevysvětlíš jako nikomu cizímu, protože je můj, jako je jasný, že se choval zvláštně, že to nepřišlo ze dne na den už jako díl, ale je to táta, takže ty neříkáš, ale neřekneš, hele, sorry, je můj táta, je blbec. Nemůžeš to chodit říkat, protože to je táta, tak to furt se snažíš nějak respektovat až do momentu, kdy už to přejde všechny hranice, což u nás prostě přišlo a potom, co nás vykrát a mě jako fyzicky napad, tak a nebylo to poprvé, tak už potom je to vlastně všechno jedno a paradoxně se to dostalo do novin. Já jsem ze začátku, protože to nebylo poprvé, už se to tahalo dlouho předtím, tak jsem si říkala, to je strašná ostuda, co budeme jako dělat. A nakonec jsem zjistila, že vlastně mě se ulevilo. Že ano, je to ostuda, ne moje, a to se nedá nic dělat. A teď už o tom mluvím, protože ta reakce, která pak přišla od lidí,
byla mnohdy, že vlastně se sami potýkají s nějakým problémem a najednou mají pocit, že když to v tom nejsou sami, takže jim to pomůže. Tak jo, jako mám prostě tátu, který nebyl úplně ok a srovnali jsme se s tím. Já vám držím palce, jestli máte podobnou situaci, ať jste buď ta manželka nebo to dítě, tak jako ze všem se dá zabojovat, když člověk chce a je spousta lidí, který když prostě o tom začnete mluvit, tak vám začne pomáhat, ale není to hned. A taky na druhou stranu je spousta lidí, který vám zabouchne dveře před obličeje. Všechno se stane, všechno jsem to zažila a vy to dáte. To je jediná, jako jediná i message, který vám můžu dát. Jakože se to všechno dá vydržet. A nic nestojí za to, aby vám to jako upíralo nějakou svobodu, nějaký základní lidský jako práva, který všichni máme. Mimochodem, tohle je asi nejdrsnější téma v naší Public Limuzině tady. Fakt? Hmm. No, asi. Víš, takový to s tou husí kůží, jako, že si říkáš... To bych nerada, jako, ale jako je to prostě tak je to život. Hele, pojďme si říct, jako mě už je dost na to, abych tady tvrdila. Jako já jsem vždycky, já jsem hodně jako pozitivní. Máš pro nás taky nějakou dobrou zprávu dneska? Mám, že se to dá předít, je to hezký. A bulvár mě prostě v tuhle chvíli pomohl. Ačkoliv třeba já ti teď tady řekla daleko víc věcí, než jsem řekla jim. Já jsem si řekla, tenkrát stalo se to a to a ano, je to pravda. Hmm. No tak jo, tak držím palce, ať ale to funguje já taky, teda. Já vám taky vám držím palce, přeju vám hezký podzim a hezkou zimu. Hezkou zimu, nevím, jak se dá tohle přežít. Aby jsme to jako přežili, aby jsme nezmrzli, aby jsme se měli hezky, aby jsme se měli rádi. A měla si pravdu, si pozitivní, skutečně, prostě to tam svít, ten směr, víš, jo, taková víš, jako spokojená. Je, no. Ne, aby to bylo všechno dobrý, ono to všechno dobrý bude, protože on takový jako trapný zkoušky a když se člověk rozbije humo, to zase stále, když se pokračoval, tak jestli jste teď dole, ono zase budete nahoře, je to normální. No jo, děkuju moc, měj si krásně, ahoj. Ahoj, holku. A to je konec. Těžkotonážní skupina, která ovšem zhubla, přijede ukázat svoje vypracované muskulatury naší limuzínou. Ovšem ta i tak váhový nápor nevydržela. Zasekli jsme se přímo v centru Prahy a drhli jsme o zem. To všechno už v pátek, dívejte se ve 22 hodin. Tento pořad vám přináší Profi.cz, zapůjčení luxusních limuzín pro párty, svatby i obchodní schůzky. www.profi.cz.cz Rytmus, tanec, zábava. KISS Radio.